800 metrů volný způsob. Kategorii H vyhrál byl Jan Balovič, sportovní klub Policie Prešov, časem 14:45:07. Kategorii I se zvítězil Miloš Káček, Baník Sokolov, časem 13:21:03. A kategorii, poslední kategorii je, vyhrál Jiří Moudrý, triatlon Lázně Bělehrad, časem 21:32:04. Velmi vyrovnaná rozplavba na 100 metrů znak, kterou pro sebe rozhodne ve finiši. Na dráze číslo 3, těsně do matu, časem 1:06:00, Jakub Leverka, Nexty Masters. Yeah.